Byla branka Ivana Šrance. Teď to Spartané zkouší směrem dopředu, Drchal přibržděný, ale Hrastínci našel ten odražený balón, teď to pro Spartu vypadá velmi dobře, tam je Drchal v pokutovém území a je to 1-0 pro Spartu. Hráči, kteří dnes nemohli v dresu Sparty nastoupit, tohle je gol, který jde za Lukášem Hrastínem, takhle se probil prakticky přes všechny hráče, kteří mu stále v cestě. I když to bylo s trochou štěstí, ale na jeho solo navázal Drchal a pro něj už to bylo velmi jednoduché, protože mu stačilo jenom přehodit Jana Hanuše. Takhle se nám a především spartanským fanouškům tady na Letné představuje čerstvá posila Lukáš Hrastín. Hrastín tam zvládl ten souboj s Janem Krovem, který se pak ještě ohlížel, jestli to může někdo uhasit. Skutečně agresivní a neumožnili, aby vylétl do 16 další. Nákop vzduchem. Považanec, Kubista a Čvančara v obrovské šanci. Wiesner. Zapojí se Sáček, opět Hansko, ten podpořit spartanský útok určitě umí. Adam Hložek šanci! Zatím Čara sice prodloužil za sebe, ale teď ho tam nedokázal nikdo ze spoluhráčů hodně doplnit. Tímhle míčem ale spěchá Václav Pilař, má proti sebe Windheima, kterém už tam teď pomáhá také Pešek, takže Pilař to má o něco složitější. Krobu v centra, to je gol! 1-1! Tomáš Čvančara srovnává stav zápasu. Tohle byl ten klasický scénář Krobu v centra, perfektní práce Čvančary, který se v pravý čas dokázal natlačit před Hanska ani brzo, ani pozdě. A provedl to dokonale a dává tak zapomenout na tu šanci z prvního poločasu, která mu úplně nesedla. Tohle je skvělá práce a třetí ligový gól Tomáše Čvančary v této sezóně. Odražený balón sbírá Hansko, ale v zápětí ho zase ztrácí, ale Sparta rychle na míči. Mober Karlsson, s ním to bude mít krok složité, Mober Karlsson se vyžívá bez svých 1-1 a také v těchto střelách zraní. Zase ten odražený míč sbírají Spartané, dopředu startuje Sáček, už převzal Karabec. Hložek, krásné uvolnění, Adam Hložek šanci, výborně. Karabec hledá spoluhráče v pokutovém území. Ještě odražený balón, Adam Hložek, David Hansko. Tady je Karabec, který to zkouší technicky a přinutil Hanušek.